Sídlo profesionálních hasičů v Tachově bylo v neděli 4. září doslova v obležení dětí i dospělých. Konal se tady Den otevřených dveří, který pro veřejnost společně připravili zdejší územní odbor hasičského záchranného sboru a krajské ředitelství policie Plzeňského kraje. Je to nová akce, chtěli jsme vlastně po 2 letech, kdy stanice byla zavřená, jsme chtěli veřejnosti ukázat vlastně práci hasičů, vlastně v podstatě i policie a celého integrovaného záchranného systému, a aby si diváci mohli prohlídnout stanici, seznámit se s naší prací, a zároveň to slouží jako trošku takový nábor, kdy chceme u nás přivítat nové příslušníky. Nachystaný program byl skutečně pestrý a bohatý. Po celý den probíhaly prohlídky stanice. K vidění byla například ukázka záchrany osob z výšky, ukázka zásahu při dopravní nehodě nebo práce policejních psovodů. Že to není úplně jednoduché vlastně vyprostit z toho jeho slaňovacího prostředku. Tady jsme si ještě pomohli s tou výškovou technikou. Teďkon on už ho má vlastně k sobě spoutanýho další tou odsedací smyčkou. Teďkon ho vlastně oni budou zachránci zvedat na střechu a zachránce bude muset provést slanění s tou zraněnou osobou. V areálu stanice byly k dispozici i 2 překážkové dráhy. Jedna pro děti. Tahej. Pojď, ještě kousek, pojď. Tahej, brácho. Už tam budeš. Tahej. Tahej. Tady ještě, pojď. Už tam budeš. Zaber. Druhá, poměrně náročná, pak pro dospělé. No to jsme udělali sváně, aby si to mohli vyzkoušet i dospělí, nejenom děti, protože jsme připravili pro děti krásnou překážkovou dráhu, kde si můžou zatříkat, dostanou nějakou odměnu, ale aby ty dospělí nebyly ochuzení o to, tak si tady můžou vyzkoušet ta figurínu, která má 80 kg, přilíz nějakou bariéru a vyzkoušet si takovéhle ty věci, co vlastně je čeká, kdyby chtěli nastoupit hasičům do služebního poměru. Kdo chtěl, mohl si samozřejmě prohlédnout také hasičskou techniku. Na místě byla vozidla hasičů profesionálních i dobrovolných. Zapojili se dobrovolníci z Tachova, Ctiboře a Starého Sedliště. Jednu ze svých sanitek poskytla i zdravotnická záchranná služba Plzeňského kraje. Zkoušela se tady resuscitace, zájemci si mohli nechat změřit životní funkce. Prezentovala se samozřejmě i spolupořádající policie. Lidé se u nás můžou podívat na naše dopravní prostředky, uvidí Škodu Octavy, Škodu Superb, kterou používáme na dálnici. Kolegyně určitě veřejnosti představí radary a všechny potřebné věci vlastně pro výkon služby. Kolegové naopak zase představují výstroj a výzbroj policie, kterou používají v rámci pořádkové jednotky, takže se můžou podívat na balistické helmy, na vesty, můžou si to samozřejmě lidé osahat a vyzkoušet. A jinak máme preventivní stánek, kde dětem dáváme rady do začátku školního roku a dostanou od nás i preventivní materiály. Vše potřebné se tady dozvěděli i případní zájemci o práci u policie České republiky. Nové uchazeče přivítáme, od nás se na místě dozví vlastně veškeré rady a informace k přijímacímu řízení, poradíme, co je čeká a jak dlouho všechno vlastně bude trvat, a určitě rádi v našich řadách přivítáme nové policisty. Jak už zaznělo v úvodu, akce byla určená pro širokou veřejnost. Její součástí bylo ale i setkání bývalých příslušníků hasičského záchranného sboru. Pozvání přijal například Václav Hucl, který u hasičů pracoval před víc jak 20 lety. Musím říct, že to se vůbec nedá srovnávat. My jsme sloužili vlastně v garáži, kde byly 3 garáže, měli jsme tam 4 auta, ta technika je dneska úplně jinde, a když to řeknu těm klukům, to dneska závidím, tu práci. Potkal jste se tady se známými a popovídali jste, zaspomínali jste? Spoustu známých tváří, s kterýma jsem sloužil.
dneska už tady třeba některý nejsou mezi náma, ale prostě je to super setkání tohle. K hasičům se v neděli vydali řádově stovky návštěvníků, což bylo pro pořadatele velmi milým překvapením. Už nyní plánují, že obdobnou akci budou pořádat pravidelně. Já si myslím, že se to mohli naplánovat po 2 letech. Jeden rok bychom dělali to TFAčko, jak to probíhalo vlastně ještě před covidem, vlastně té soutěž v tom sportu pro ty tvrdý hasiče, no a potom další rok by mohla být zase ta komentovaná prohlídka stanice třeba společně zase s policií, protože tenhle ten model zatím vypadá, že se osvědčil.